Pravda. Já si myslím, že modrý. Co myslíte? Žlutý. Tak, ale i tak mi přinesete kakao, že ano? No zase no. Ale že ano. Já. Co se stalo? Příští stanice Blatná. Ježišmarja. Máme správné lístky nebo ne? Co? Co se stalo? Lochovice, já nebo platím z Lochovice, to je skoro. Thank you.
Já tady potom zase počkám. A očekávám návrat se na toto místo. Neodcházím moc daleko. Paráda. Za chvíli budu točit na druhou stranu. Tady vedle stromu třeba. Za chvíli si ho zase vezmu, tu kakao.